Yeah, boy. Tu je řasa. Tu je všude řasa nás. Smolit. Tak, ahoj lidi. Dneska si uděláme údržbu. Myslím, že poslední údržbu jsem dělal před 4 dny. S tou vodou, co vypustíte, tak můžete s ní zalít suchozemské rostliny, protože voda z akvária je velice vyživná a hnojená, že? Tak a nyní zastřihneme. Zastřihneme. Tak, i odumřelé listy. Tu ještě můžete vidět ostatní akvária, takže tu je krevetarium NanoCube 17 litrů. Tohle se rozrůstá. Tyhle rostliny nahoře rostou emerzně. Mám tam čerpadílko, které vytlačuje vodu z akvária na kořen. Denarle NanoCube 60 litrů. Tak tady se to též pěkně rozrůstá. A bukapandry samozřejmě kvetou. Tak, z údržby by to bylo dneska vše. Já se na vás těším zase za 2 dny. Si ukážeme prostřih rostlin. Haha.